Dneska se jdeme podívat na vrchol lidské degenerace. OF, creatorka, která je AI. Je to prostě počítačem vygenerováno. A je to strašně smutné, do jakého. Počkej, ne tak ne OF, ale fansly. Chceš vidět můj zadek a pak tady zpívá? To hledáte, slečno. Hledám hračky do postele. Hračky do postele? Tady vidíte, jak jí prostě bliká ten obličej, že to je AI. Takže víš co, je to nějaký reálný člověk, nějaká reálná holka, ale prostě obličej a nejspíš vlasy má AI. tady žádný takový hračky nemají, tady v prostě vygenerováno vole počítačem. tady vidíte, jak to má rozmazané kolem hlavy, že to je celé rozmazané, ona je strašně ostrá. To, snad to popisovat, to snad všichni kam uvidí na první pohled, že to je AI. Podívejte se aha, ona hledá hračky. Ten typek, co mluví jak Frank Wild, tak to kvůli tomu, že to je Frank Wild. Jestli je to další člověk, vybere jako vzor kafu, tak to bude katastrofa další kafu. Druhá kávu a Frank. No, on to je Frank a nějaká Ukrajinka. Je to strašně smutné, tohle. Protože vem si, že prostě jsme se dostali do doby, já už jsem tohle říkal v jednom videu, že budu točit tohle video, my jsme se dostali do doby, kdy ty nemusíš být, být ani hezká holka na to, aby si na tebou kluci vyhonili. A tohle je problém jak těch holek, tak především těch kluků. Je často lidi říkají, že nereagují na to, že vlastně ti kluci jsou ti špatní, ale jakože jsou, já to říkám. Nebyt těch kluků, zoufalců, tak ty holky nedělají to OF, protože ty holky by to nedělali za 20 tisíc. Kdyby tam měli 100 lidí, vole, tak ty holky to nedělají. Ty holky to dělají, protože z toho mají třeba 60, 80, 100 tisíc. Jo, pak máte top tier, Holaky z kafů to jsou miliony měsíčně. Na to dosáhnou možná oni dvě na ty miliony měsíčně. Zbytek se, jak když jsou hodně úspěšné, tak se točí třeba 200 tisíc maximálně. To je další mytus, když si tady nějaká holka myslí, že si udělá OF a bude strašně úspěšná. No nebudeš, budeš mít na internetu své nahé fotky, budeš ty vlezat největší koninu, já na tebe natočím video, že si konina, dostaneš vysměch a vyděláš možná 80. A vy si říkáte 80, je krásné. Jenže hrubého, takže třeba 60 čistého. A pak si ještě vem, že za 60 čistého, což je dosažitelné, pokud by si šla třeba na vysokou, tak pak by si měla v, v normální práci 60 čistého. A do konce života si prostě koní na z OF, co má na internetu své nahé fotky. A ono je prostě smutné, že chlapí jsou reálně schopní si udělat dobře nad AI holkou. A ještě si kupují její OF. Nebo zasopaku, to je reálná ženská prosím, má AI prvky, že má obličejiny a takhle. V téhle době my dneska jsme. A já nevím, co jakože udělat, co říct s těm klukům, protože já těm klukům řekni, řeknu, že jsou to soufalci, že byste se sebou měli něco dělat, že pokud na sobě začnou pracovat, začnou pracovat na tom, jak vypadají, jak se chovají, jak vnímají ženy, kolik vydělávají a podobně, z vlastní zkušenosti vám můžu říct, že potom nebudete mít vůbec nouzi o ženy v reálném životě a nebudete muset si dělat dobře u počítače. U OF holek, šlajsek, na to, že ještě u holek, které jsou z AI, a já jim tohle to všechno řeknu. Jenže ti kluci stejně si řeknou, jo, to dává smysl, ono vlastně dává smysl, že abych radši byl s reálnou holkou, protože představte si co, být s reálnou holkou je trošku lepší, než být sám doma u počítače ty za monitorem. První věc. A druhá věc je, že oni si řeknou, že to je vlastně super a oni to neudělají. Já jsem přestal se sledováním s ním pro dospělé potom, co jsem si přečetl, co všechno to dělá s vaším vnímáním ty vole světa v podstatě, co vám to dělá s mozkem, co vám to dělá s dopaminem se vším. A v ten moment jsem přestal. A jelikož to je strašně rychlý dopamin, že ty uděláš tři kliknutí, a máš miliony žen na dosah ruky. Na monitoru, že jo. Takže ti kluci, většina z nich je na tom závislých. Ako závislost na snímkách pro Jeká je kamo neskutečná závislost. Vám to řeknu. Pokud nedokážete být dva týdny bez něčeho, jste o tom První důležitý krok je říci, že jste závislí. Já jsem třeba závislý na nikotinu. Ty vole. Já jsem ještě jako, že neskoušel přestat, ale měl jsem od toho pauzu a všiml jsem si, jak jsem extrémně nervózní, protože já užívám nikotin kvůli stresu. Protože bych jinak kamonem okousal, ne, já už si nekoušu nechty ani vole, ale já bych si okousal nechty ty vole a byl bych všechno kámo. Protože já se prostě potřebuju uklíňovat, protože moje povaha je to hodně, hodně cholerická. Fakt. Neskutečně cholerická. Takže já se potřebuju něčím sklidňovat. Takže abychom vole z tohohle mého monologu udělali nějaký závěr. Jste zoufalci? já bych vám rád pomohl, ale já nevím jak. Já vám logicky od argumentu, proč to, co děláte, je ubohé, proč byste to neměli dělat a proč vám to ničí život, ale vy to stejně budete dělat. Komu není rady, tomu není pomoci. Tak aspoň můžu to čítat tady, tyhle videa, aby si to ty holky uvědomili, vole, a možná i ti kluci. Víš, co to je sněhulák? Vím, no. Víš, co to je sněhuláčka? Sněhuláčka, nevím, co to je. Ne, to je tohle. Haha, už jste sněhulák, sněhulačka, borka, super vole. Mě fascinuje, jak strašně to, tohle všechny ty videa mají půl milionu až milion views, tohle YouTube Shorts. Jenom mi fascinuje, že prostě YouTube tohle trpí, ty vole. Já kam ve videu řeknu zprosté slovo, nebo řeknu vole název, celý název kleše a dostanu žlutý dolar. Nebo ukážu celou obrazovku, co se na kleši, protože tam mají ty sponzory vole různé CBD a blbosti, tak dostanu žlutý dolar za ty odkazy, co tam jsou vole, co běží na tom monitoru. A Borka tady dělá vole vtipy o kouření o ani, a je to v pohodě. Je to, je to safe. Má to vole milion, půl milion views. To je bizar. A že, že, to lidi baví, kámo, to má 19 000 lajků. Like mě to jenom dokazuje, že naše generace degeneruje. Dobře, pokud vám to přijde vtipné, každý máme asi subjektivní humor vole, ale pokud lidi po tomhle videu, co vidí Borku, jak si klikne ve sněhu na kolena, se rozhodnou a teď si kopíme její OF. Všechno, když to je AI, to mě na tom prostě fakt nejvíc, že kámo, dobře, pokud tě zrušou vole umělé holky, tak existuje něco jako hentai a tyhle ty věci vole, animované snímky pro dospělé. Ale AI holka. Mimochodem, v zahraničí praskla jedna věc, že jeden borec udělal to, že vytvořil falešnou Instagram creatorku, prodávala své OF. Takže ono to bylo fakt fotorealistické, že byste jenom fakt jakože vycvičené oko by poznalo rozdíl mezi tím, že to není realita a kamo ten Boris vydělával snad stovky tisíc dolarů měsíčně. Boris vydělával fakt jakože prostě miliony korun měsíčně, pouze díky tomu, že dělal AI fotky, ale prostě přes program vygeneroval fotky ženské, která prostě neexistuje. A do takového stadia jsme se dostali, že kluci jsou ochotní za tohle platit. To je smutné, to je prostě, to je, to, je, to je smutné. Studina Kačenka. Co to znamená? Najdi sníh? Hm. Mám. Sundej si kalhotky. Mám. Sedni se na sníh. Aaaa, ah, mě Franku ty vole. Já Franka jakože chápu do určité míry. Ale tohle to už je bizár ještě s tím editem. To je, to je vyloženě animálkový edit, který má zaujmout malé děti. To jak mluví. Já chápu, že je cizinka třeba neumí úplně česky, vole. Ale ta, celé to, kámo, i jak to je natočená, to je prostě na děti, vole. To je, Tohle to je vyloženě směřované na děti, ty vole. mě zle, mě, mě, špatně z dnešní doby, vole. Mně se líbí, když pak někdo řekne, on no, si běžá, že zbytečně to hrotíš, ta, ta, ta. Jestli si to myslíte i po tomhle videu, dobře. Holky mají vaječník a... Holky mají vaječník, ty vole, abych ti vajcem ty mnul o hlavu. Slečno, ukázala byste mi kačenku? No <laughs> Jakou máte? No. Vukažte. Ale ne, já myslím kačenku, víte, co myslím? Tu jako kačenku. Má, tu kačenku. No, mám to. Ale ne, já myslím jako vaši kačenku, ne? Tak jako kačenku. A... Tohle je na YouTube. Tohle to, Borec, tohle. A na moje kačenku. Aspoň fotku třeba, jestli nemáte. Um, alebo... No, fotku má? Jo, mám? tak ukažte, já to jsem zvědavý. No. Tohle je na YouTube, tohle je na YouTube. A ptali jste se mě na hodně otázek. Tady fotka vycenzurovaná, jde tam vidět hodně věcí. A tady vidíte na tom ksichtě, jak to je AI, ty folé. A tady kámo lidi, šťastný nový rok a borec tady, Davídek. Tobě taky, kotě, seš moc hezká, tobě taky, vám taky Franku a kafu. Tak tohle je AI jak svině, nefak. Myslíte, že existují tupci, co si myslíš, že to je real? Jako starší lidi, nebo chlapí na ty 35, co se o tohle nezajímají. A nadrženci, sundej si kalhot, to je prostě degenerace v přímém přenosu. Jedno může za druhé. Protože kdyby nebyli ti chlapí, kteří by to podporovali, tak to ty ženské nedělají. A kdyby to ty ženské nedělali, tak nejsou chlapí, co to podporují. Vole. Takže jeden z těch dvou faktorů musí prostě odejít. Nejlepší by bylo, kdyby odešli prostě ti chlapi, kteří to podporují. Protože vole, když to ta holka přestane dělat, ji nahradí někdo jiný. Ale když chlapí přestanou podporovat tyhle ty věci, vole, ať už OF šlajsky, které ty vole využívají nějakých nehezkých taktik, nebo vyloženě tohle. Tak to bude velmi fajn, budu za to velmi rád vole. Ona nemá žádné normální výdaže, jo, ona má jenom shorty a pak má samozřejmě i TikTok. Jak pan dělá kralička? Tohle je zase prostě na děti, to je, te prostě dětská shit. To... Prosadko! A proč to je prostě na děti? Z jakého důvodu? Pro... z jakého důvodu? Je všechno 18. A to je vole poslední věc, kterou vám tady dneska řeknu, kámo, mě strašně prostě fascinuje, jak holka dovrší 18. roku života a řekne si, tak já teď budu OF Creatorka. To je to nejlepší, co já v životě můžu udělat, nejlepší vole věc, která mě napadne vlastně, co dělat se svým životem. Budu vole fotit se na OF. To je fascinující. I já, který za to, co dělám, se nemusím absolutně stydět, tak jsem neměl prvotní účel, že a budu se tím živit. Ře, kdo za neví, já jsem nejdřív viděl stránky na Instagramu, pak jsem viděl, že by z toho mohlo něco být, pak jsem začal točit na YouTube, že mi smazali Instagram, a pak jsem zase viděl, že by z toho něco mohlo být. A pro lidi, co říkají, že to dělám kvůli prachům. Jakoby jo. <laughs> já se tím netajím, mám rád peníze. A druhá, točím dva a půl roku. A celý rok jsem neměl monetizovaný kanál, takže já jsem to neviděl ani korunu. A rok jsem dělal každý den video zdarma. A jak jsem se k tomu dostal? Nevím. A tohle je bizarro. Prostě jsou lidi, co podporují AI holky. Fascinující. F fascinující. Krasná degenerace v příjemném přenosu, ty vole. Můžete kopit hadry, uděláme taky něco AI, ty vole. Proč ne? Mějte se krásně a